Nezabíjej mne, Janíčku, nezabíjej mne, Janíčku, složím o tobě písničku. Složím o tobě písničku. Znám já bránu malovanou. V neděli 20. listopadu vystoupil v Jedovnicích Jaroslav Hudka. Na část koncertu, složeného ze zapomenutých moravských lidových balad, se můžete podívat v přídavku. Aj znám já loučku zelenou a na ní lipku sázenou. V neděli 20. listopadu zavítala do Jedovnic jedna z legend našeho písničkářství, Jaroslav Hudka. Koncert byl pořádán v rámci jubilejního roku první písemné zmínky a taky téma koncertu bylo historické. Zazněly především moravské lidové balady ze sbírky Františka Sušila, který je zapsal v první polovině 19. století. On začal sbírat 1826 vlastně na výzvu Čelakovského a tu definitivní velkou sbírku vydal 1860 víceméně za svý peníze. Je to přes 2500 titulů, ke kterým má asi 2200 melodií různých, takže ta sbírka je strašně bohatá. Píseň, kterou Sušilova sbírka začíná, je píseň o svatém Vavřinci. Ta mě tehda tak strašně zaujala, že když v 70. roce se narodil syn, tak dostal jméno Vavřinec. Byla jednou jedna matička, měla překrásného synáčka, měla překrásného synáčka. Zlý pohan se o tom dověděl, poručil děťátko přinésti do vroucího másla vložiti. Peče se děťátko jak ryba, pak ho ten zlý pohan posnídá, pak ho ten zlý pohan posnídá. Jeho matička to slyšela, stála za dveřma a plakala, stála za dveřma a plakala. Ach moje matičko, neplakej, ležím já v rosičce studenej, ležím na travičce zelenej. Zlý pohan se o tom dověděl, poručil děťátko přinésti do vroucího oleje vložiti. Peče se děťátko jak ryba, pak ho ten zlý pohan posnídá. Z vyprávění Jaroslava Hudky bylo vidět, že si Sušilovu sbírku zamiloval. Ocenil především vysokou literární kvalitu tehdejší lidové poezie. Svoje první setkání se Sušilovou sbírkou přirovnal k pocitu, jako by našel Atlantidu. Najednou objevil úžasný a zcela zapomenutý svět. O zmizení těchto balad se podle Hudkových slov postarali především čeští obrozenci, kterým se často morbidní obsah nehodil do vytváření obrazu slovanské holubičí povahy. Vandruj Václavku, vandruj pryč. Vandruj Václavku, vandruj pryč. Dám ti na cestu ostrý meč, dám. Ostrý meč a Václavek se rozhněval, a Václavek se rozhněval, jednoho muže rozsekal. Teď vzkažte mojí mateři, teď vzkažte mojí mateři, ať mě nečeká k večeři. Thank you.
se nabil, závěr svoji složil. Tobě, milá, tobě, to stavení nové, co v něm leží, stojí, všechno bude tvoje. Řeky proud široký, řeky proud hluboký, na krk kámen mlýnský. V noci vyšel, v noci přišel, v noci vyšel, v noci přišel, nikdo doma nepřeležel. Jednou dones ručník nový, jednou dones ručník nový, ručník nový, nebílený. Kázal jí ho z mídla práti, kázal jí ho z mídla práti, nemal jí ho rozvíjeti. Milá prala protřípala, protřípala, vypadla jí ruka bílá. Co zprovedl Janku zlého, co zprovedl Janku zlého, vždyť si zabil bratra mého. Kateřinko, ženo moje, Kateřinko, ženo moje, a pro Boha nezrazuj mě. Jaká bych to sestra byla, jaká bych to sestra byla, kdybych bratra zatajila. Jaká bys to žena byla, jaká bys to žena byla, kdybys muže prozradila. Zazněny například balady duchovní, písně o zbojnících, kteří jsou vždy líčeni jako postavy záporné, nebo třeba písně o tragických vztazích mezi rodiči a dětmi. My máme ke zbojníkům, díky Nikolašova a Loupežník a Janošík, takový jako romantický vztah, jako že to byli takový ty, který prostě chudým brali a teda bohatým brali a chudým dávali. Ve skutečnosti, když bych to vzal podle písní, které se zachovaly v Sušilově sbírce, eventuálně v Bartošově, tak to bylo naopak. Chudým brali, protože bohatých se báli. A byli to vždycky gauneři. Podej mě, služko synáčka, podej mě, služko synáčka, ať mu zlíbám jeho líčka. Jedno líčko políbila, jedno líčko políbila, druhé líčko vyhryznula. Tu máš, synu, na památku.